Ahoj, zdraví vás Nivox.cz a vítejte u prvního dílu ze série Minecraftu. Dáme si single play, dám delete, protože to ten svět nepoužívám. Série, tu mám svůj svět normální a dáme New World. Nazveme si ho série pro fanoušky. Jsme si survival, všechno chceme, všechno známe. Tak. Počkáme, až se nám to načte. Tento díl bude krátký, tak. Víte, můj pěkný skin. Takže, půjdeme se pustit do hraní. Takže hned ze začátku tu máme prasata, ze začátku jsou lagi, než se nám to všechno načte. No, mám málo FPS, jak se tady dívám na to. Tak, pojď sem prase, jsi ale prase. A chci, jestli někdo zná Shake and Fidget, anebo Soccer Star, tak i to ty online hry budu chtít točit, nebo já už je mám rozehrané. Máme i svůj vlastní cech s bratrancem, on má 2 postavy, já mám 3 postavy a máme cech, takže kdyby někdo se chtěl, jo a budeme na světě 4, tak kdo by se k nám chtěl přidat k cechu, prostě mi napíše a všechno se teda dozvíte ve videu ze hry Shake and Fidget. Tamhle je určitě láva, protože to tam hoří a teď jsme na planině, takže tu bude hodně prasat, musíme najít ovce a tamhle vidím další prasata, tam a kde je tady tohle, tady je. Doufám, že tohle video se podaří. Už jsem několikrát toto video zkoušel natáčet, měl jsem problémy s natáčením, takže teď doufám, že už to bude dobré. Musím natěžit nějaké to dřevo. Tak. Promiňte, jestli mám prostě nějakou špatnou kvalitu, ale doufám, že se to nějak podaří. Jestli chcete, napište mi do komentářů, jestli mám točit i nějaké tutoriály, já nevím, třeba Iron Golem Farma, nebo prostě nějaké podobné takové tutoriály. Minuta asi budou 10minutové, musím se na Bandicemu se musím registrovat a musím si to koupit nebo jenom registrovat, já teď nevím. Tak, vyrovím si tyčky. Kumpáč. A můžu něco potěžit. Nějaký ten shooter. Rozhodně se tady nechci rovnat v té oblasti. Já jsem se rozhodoval, kde se ubytuju a nějak sleduju různé let's playery, všichni se schovávají. Dokonce už Pedro se na svém Grunet let's play se rozhodl být i v Endu, všichni bydlí v Netheru a tak já jsem se rozhodl, že si budu bydlet asi ve vzduchu a já jsem to chtěl udělat tak, že ve vzduchu bude prostě nějaký taková velká, prostě to říct, takový kruh vyplněný, prostě to bude taková polobublina a pak to bude takhle s kolem, jak když do bubliny a tam prostě budeme bydlet.
Tamhle vidím džungli, takže to je dobře. Budeme mít, si můžeme chytit od ocelota. A teď si můžeme udělat meč a zabít pak nějaká ta zvířata. Takže jdeme se na to vrhnout. Budu si chtít stáhnout i do hry třeba, no rozhodně ne too many items, ale třeba jsem přemýšlel, že bych se asi dal raise minimap, nebo já, když si napíšu nějaký souřadnice, já se těžko hledám, takže jsem si chtěl dělat viewpointy. A přemýšlel jsem i o nějakých modech, třeba jestli někdo slívá na jestli někdo sleduje třeba nějaké ty novinky ohledně modů, tak nějaké třeba iPod mod, nebo různé takové kravovinky. Takže si uděláme pets, uděláme si ještě jednu tyčky, uděláme si kamenný krumpáč, a když jsem s dřevěným nemusel kopat, si dám pets, doufám, že hraju na normál. Tak jsem to seklo, no jasně nehraju. A jdu pak ještě nějaké ty suroviny. Ukáž, jak dlouho nahrávám. Za chvilku to budu muset ukončit. Ale doufám, že tyto krátké díly se vám prozatím budou líbit. Teď už slyším první zombíky. Tak. A já si myslím, že tímto by se mohl první díl říct si jako za úspěšný díl a uvidíme se u dalšího dílu z Minecraftu. Takže ahoj!